Roberte, gratulace nejenom k vítězství 8-0, ale také gratulace k hat-triku, zároveň i k druhému vítězství v baráži. Byl to nejpovedenější zápas od návratu po tvém dlouhém zranění v této sezóně? Jo, určitě. Jako byly třeba některé zápasy, kdy jsem nehrál špatně, ale nedokázal jsem to prostě vyjádřit golově a dneska si to sedlo všechno. Dal jsem goly, měl jsem nějaké asistence, takže dneska nejlepší zápas určitě po tom novém roce, co jsem se vrátil po zranění. Když bychom měli do historie ještě dál, dá se říci, že dneska se na ledě cítil jako ten starý dobrý Robert Dříčka, řekněme z té minulé sezóny, když tam výjmu playoff, anebo ještě o rok dřív, protože dneska to bylo hodně podobné, alespoň opticky. Jo, tak cítím se dobře, jako musím uznat, měl jsem před playoff trošku strach, co to po tom zranění se mnou udělá, jestli nebudu prostě, jestli mi nedojde šťáva, nebo tam jdou ty zápasy rychle po sobě. A celé playoff jsem se cítil dobře, jako fakt fyzicky super. A takže to se mi přeneslo i do té baráže. Jako teďka nám pomohlo ještě, že jsme si pár dnů odpočinuli, že jsme měli dobrý los, že jsme hrali finále na 5 zápasů a tím pádem jsme měli pouze 2 dny volna před prvním zápasem barážovým. A teďka jsme si odpočinuli a myslím si, že dneska to bylo vidět, že celý tým hýřil aktivitou a padali góly, lidi se museli bavit, si myslím. Jak moc to je náročné vlastně hrát, řekněme plus minus měsíc, takhle v kuse, co dva dny na téhle úrovni? Připomínám, že nejste extraligoví hráči, kteří se věnují jenom tomu, ale spousta z vás chodí ještě do práce. Plus navíc zápasy hned obden. Tak já nemůžu mluvit úplně za všechny, protože já to mám tady v tom ulehčené, že já žádnou práci nemám, takže já se soustředím vyloženě teďka na to playoff a teďka na tu baráž, takže já všechno tomu podřizuju, snažím se hodně odpočívat a když je nějaké volno, zacvičit si pořádně, doplnit nějaké ty síly, ale nevím, určitě pro kluky, co chodí do práce normálně, tak je to mnohem, mnohem těžší. Já tomu věřím, a takže nemůžu mluvit za ně, ale já říkám, já se cítím parádně a nemám problém s tím, že by mi docházely síly nebo takhle. Pojďme se věnovat na chvilku tomu samotnému zápasu. Byl to zápas, kdy vám vyšlo všechno, respektive táboru vůbec nic, anebo je to reálné vyjádření těch sportovních sil mezi západní skupinou druhé ligy a tou východní? Jak jsi to viděl ty? Nevím, je to ošidné, protože mohlo tam hrát roli některé víc faktorů, že třeba oni, možná fanoušci neví, ale oni přijeli na poslední chvíli na zápas. Oni přijeli 20 minut před rozbruslením. Mohlo to taky sehrát roli nějakou, že měli ten začátek takový ospalejší. Naopak my jsme měli parádní nástup, vyhrali jsme první třetinu 4-0 a to už se potom, když jedete, já nevím, 5-6 hodin jste v autobuse, tak to už se potom těžko otáčí ten zápas a potom dá se říct, že chtěli trošku to přitvrdili, ale neměli, podle mě dneska neměli nárok jako na ten obrat a nevím, jestli to hrálo roli to, že přijeli pozdě nebo ta cesta, ale každopádně měli jsme parádní nástup do zápasu a to podle mě dneska rozhodlo. Vy už z loňské baráže víte, jak chutnají takovéhle dlouhé štreky v autobusu, letos vás čeká něco podobného. Beroun znáte, to je zhruba 400 km, Tábor zhruba 300 pade, Písek 390. Jak moc budou v tomhle kontextu právě důležité body z venkovních utkání? No, to se uvidí až na konci té baráže, že? Zatím tu baráž máme rozehranou parádně. Vyhrali jsme v Brně, která hrála velice defenzivní styl a tím, že jsme dostali první gol, takže jsme rádi, že jsme to tam vůbec otočili, protože tam to byl boj. Dneska jsem věřil před zápasem, že prostě dneska vyhrajeme doma, že ti lidi nás poženou. A jak to bude probíhat dále, uvidíme. No. Teďka jedeme do Písku, hnedka obden, takže uvidíme, co udělá s náma ta dlouhá cesta. No. Věřím, že můžeme uhrát nějaké body i v Písku. Sestava AZ-u v tomhle ligovém ročníku připomíná lazaret. Ty si to sám pocítil, nejenom svým dlouholetým zraněním, mám pocit největším v kariéře, ale taky i v tom, že jak se zvrátil, tak se ti spoluhráči točili doslova jako holub na váni. Teď po druhé za sebou si hrál s Honzou Danečkem a Davidem Klimšou v útoku. Už jste spolu hráli kdysi, jak jsem mi řekl před tímhle rozhovorem. Je to nejlepší kombinace pro tebe, jak se cítit na tom ledě tady s těma dvěma? Jo, tak tím vzhledem k tomu, že jsme s loni spolu hráli, já nevím, 2, 3, možná 4 měsíce a vlastně celé playoff, půlku baráže v tomto složení, takže jsme na sebe, dá se říct, zvyklí a já mám rád, když hraju s někým prostě, když vím, co on udělá nebo co od něho můžu čekat, a takže si myslím, že v tomhle jako není problém, že spíš jsem rád, že to je takhle poskládané teďka ty liney. Takže zatím si tu spolupráci myslím, můžeme pochvalovat. Tak Roberte, díky moc, ať to v Písku vyjde, ať se daří. Děkuju.